Čtvrtý mezinárodní veletrh v Brně přinesl několik zajímavostí i zemědělcům. Ať už je to náš nejvýkonnější pomocník na polích, anebo nejmenší traktor pro chmelnice a vinice. Pracovníci roudnického agrostroje tu vystavují novinku, unifikovanou řadu pluhů. Všechny do nynějška vyráběné pluhy mají totiž až 1326 součástek. Vystavovaná řada jen 246. Naši konstruktéři, můžeme říci, že úspěšně vyřešili jeden z naléhavých problémů. Vyvinuli systém strojů pro pěstování a sklizeň cukrovky, která vyžaduje nejvíce ruční práce. Máme už stroje na přesný výsev jednoklíčkového semene, ošetřování mladých kultur i stroje na dvoufázovou sklizeň cukrovky. Dvouřádkový kombajn v první i druhé fázi obsluhují jen 4 pracovníci. Úspěch našich konstruktérů je o to cennější, že výrobou těchto strojů v rámci mezinárodní dělby práce socialistických zemí byla pověřena naše republika.